Zdar lidi, jmenuji se Pavel Eš, zvaný T. Staroida a vítám vás u nového videa. Tímhle pozdravem chci vzdát hold Stigurovi, který si mě přizval včera na stream. To jsem velmi rád přijal, i když to bylo trochu komplikovaný, musel jsem restartovat router u rodičů v patře a tak. Ale samozřejmě jsem to rád udělal, protože musím propagovat svůj kanál, kde to jen jde. Takže díky tomu mě přeskočili nějaký odběratelé a tohle video věnuji hlavně těm novým odběratelům, ale i těm starým. Takže říkám to hned na začátku, a pak mám ještě nějaký témat, ale řeknu to hned teď. Teďka, když mám takovýhle čerstvý hype, tak bych chtěl udělat Ask. Jo, pokud nevíte, co je Ask, tak to je vlastně video, kde ten youtuber odpovídá na otázky svých diváků, takže bych chtěl právě takhle od vás mít nějaké otázky a na ně odpovídat. No, samozřejmě youtubeři tohle dělají v momentě, kdy mají tisíce odběratelů, já jich mám 83, takže jsem zvědavý, jak to vůbec může dopadnout, jo? Ale vzhledem k tomu, jak se dokážu rozkecat, tak ono stejně stačí třeba 3-4 otázky. Takže podle video, když dáte do komentáře nějakou otázku, nebo na Facebooku, udělám tam taky příspěvek s tím, že bude ask, a tam, když dáte nějakou otázku, tak ji zařadím do slosování a budu na ní odpovídat. Měl motorka, ale taková rozbitá. Jsem tady zase s Peckem, ten si tady hraje na hřišti a já tady popijím sladkou limonádu a hlídám. Děti nejsou žádný zatím. Třeba přijdou ještě, no? Tak jo, co se týče toho Askové témat, kdybyste nevěděli, na co se ptá, tak se podívejte na buď grafiku kanálu, kde mám nějaký ty hesla k sobě, nebo na informace o kanálu, kde jich je ještě víc. A vlastně to jsou všechno témata, kterýma se zabývám, takže cokoliv z těchto těch témat vás napadne, tak se do toho rád pustím. Ale proč teďka jde z té drsný klouzačky? Tak vám budu čekovat, aby to jak dopadne. No. Dobrý, přežil to. No a co ten Stigurův stream včera? To byla paráda, jo? To už bylo nějakých půl jedný nebo kolik. A už jsem si říkal, kdy půjdu spát, už jsem byl docela utahaný a v tom mě píše Stigur, že ať jdem skypovat jako na stream. Tedy když jsem koukal na záznam, tak tam řešil, že by si s někým poskypoval a našel pak mě. A to bylo vtipně, já jsem si to uvědomil až teď při tom záznamu, já už jsem byl takový skoro na spaní a on už měl v sobě půlku tu lamorky nebo prostě co to tam pil, takže byl v takový jako náladičce a já jsem byl takový tlumenej, ale tak, i tak se dařilo nějak jakoby podiskutovat. Hele lidi, takže tady máme Staroidu, který má pořád větší hlavu, ale to nevadí, to vůbec nevadí. Hele Staroido, co říkáš na stream? Ty se na něho nedíval? Nedíval, no. No to mě to zmrzí teda, jako to mě... Věnoval jsem se rodině a pak propagaci svého kanálu. Já vám tady kopnu Staroidu v kanál, teď jsem ho kopl. A lidi, musím říct, že Staroida je přesně ten typ youtubera, na kterého se dívám a s kterým nesouhlasím. Jo, ale zase jako prostě mě hrozně baví, když někdo natáčí videa, který mají hlavu a patu. A to je prostě asi, to je tvůj brand tohle, ne? Hmm. Já už mám brand nějaký, asi jo. No já si myslím, tyhle, jako OK, takový ty videa, jako, že ti vegani a tak, jako jdem dál, jo, ale co si myslíš o těch kožešinových farmách, tyhle? O jakých? O těch kožešinových farmách, co jsme dneska řešili. No já jsem viděl jenom titulek streamu, takže to mě zaujalo a stejně jsem tam nebyl, no. No já jsem jako nadšený, že jsou zakázaný, to je paráda. Jsi nadšený, jo. Tak, co bylo dobrý na tom Stigurově streamu, řešili jsme ten zákaz kožešinových farem a tam mě dost dobře jakoby nahlodal, nebo ne nahlodal, já si myslím, víc mi je pro to samý, ale jakoby byla to velmi trefná poznámka ve smyslu, jak to, že poslanci schválili něco, co nemá žádný jakoby ekonomický přínos pro nějakou asi skupinu, nebo viditelně není zatím žádný takovýhle viditelný přínos. Jo, protože on vnímá, že ty politické rozhodování jsou hlavně víceméně vždycky, nebo hlavně nesený nějakým prostě pragmatickým ekonomickým přínosem. Jo, a jiný zákony třeba, který v tom parlamentu se mají schvalovat, tak se prostě táhnou a nedá se to a tak, ale ten zákaz kožešinových farem šel docela rychle a prostě byl schválený. Jako proč? To jsou všichni ty politici takový jako zvířatomilové, nebo jakoby co zatím je. Takže Pavlovy úvahy byly, že
Číňani lobovali za to, aby jsme to zrušili, aby oni mohli sem dovážet svoje kožešiny. Nebo Babiš má v zahraničí nějakou kožešinovou farmu a chce si to takhle jakoby zlepšit biznis, jo, takže takovýhle cynický pohledy. Ale ať si to je, jak to je, za mě je to fakt jako super, ve smyslu, že to je prostě nějaký symbol, jo, je to zkaz společnosti, že není v pořádku takhle týrat ty zvířata, jo, jestli se budou dál týrat někde jinde a bude se prodávat stejně kožešin, to je v tu chvíli jedno, důležité je, že se může měnit prostě myšlení lidí. Jo, a jestli to pak ovlivní i další aspekty tohohle vztahu lidí ke zvířatům, i třeba pak k tomu jídlu a kůži jiných a prostě dalšího využívání a zneužívání, tak to bude prostě super. Další věc, co jsme řešili tam na streamu, tak to bylo vtipný, to byl Pstruh, můj oblíbený youtuber, protože v jednu chvíli tam na chat přišel Carlos Benda. A když jsem viděl to jeho jméno, tak jsem se musel začít chechtat, protože se vždycky vzpomenu na to Pstruhovo video, kde on prostě přesně dělá srandu kvůli tomu natírání toho pokoje. Tak se upřímně taky tomu směje a to mě prostě musí rozesmát, no. Možná jste některý z vás, už jste tady mě na kanále, tak jste se divili, jak já takový zajímavý člověk můžu mít rád Pstruha. Je to tak, já jsem tam zmiňoval, jo, je to prostě, je upřímně v těch svých názorech, je to vtipný, já mám rád i tyhle ty, jakoby, vulgární až za hranou věci, jako tenhle druh humoru, jestli South Park a tak, takže to všechno do sebe zapadá. Ale o tom určitě ještě taky natočím někdy nějaký video, kde to pořádně rozeberu. No a samozřejmě jsou je spousta věcí, kde s druhem nesouhlasím a tak, takže to není žádný problém. Podobně jako Pavel říkal, Stigur, že taky já jsem pro ně youtuber, na kterého se rád kouká, i když se mnou prostě často nesouhlasí, takže já si myslím, že takovýhle jakoby youtubery lze taky velmi dobře sledovat, a protože se člověk leckdy obohatí a může si zlepšit i ty svoje názory na různý témata. Tak to by bylo pro teď všechno, nebudu to natahovat na 10 minut tentokrát, nemá moc cenu. A připomínám znovu ten ask, co chci udělat. Nevím, kde teda přesně bude, záleží, jestli vůbec bude aspoň jedna otázka nebo tak. Takže se podívejte do informací o kanálu, nebo jenom na pozadí, obrázek na pozadí na kanále, kde mám nějaký klíčový slova, nějaký témata, kterýma se zabývám, ať už to je politika, duchovno, filozofie, anime, design a tyhle ty věci. Politika, jo, co jsem říkal. Jo, tak buď vás zajímá něco o mě, nebo nějaký můj názor na nějaký téma, tak rád odpovím. Takže jo, užívejte víkend a uvidíme se u nějakého tematického videa, buď zítra, nebo pak až pojedu do práce v pondělí. Čau.